Že? Vsadil bych se, že většina z vás nevěří na splněná přání, že ne? Ani já nevěřil. Jistě, vždyť jsem jen malý, toulavý cvršek, ale... Poslouchejte, proč jsem změnil názor. Jedné noci velmi dávno... Promiňte, hned to napravím. Tak. Jedné noci, velmi dávno, mě cesta zavedla do malé vesničky. Byla to krásná noc. Vysoko nad střechami té ospalé osady zářily hvězdy jako diamanty. Krásné jak obrázek. Bloudil jsem klikatými uličkami a nikde ani živáčka. Jediné rozsvícené okno bylo v řezbářské dílně, která patřila Gepettovi.